Zdar Mikuláši, to prosím tě, nevíš, kde je Matouš? Není tě Matouš? Aha. Super, dík, ty vole, já musím natočit to making of a vůbec to nestíhám. Zdar Matouš, já jsem tady udělat ten making of o tobě. Jo, čau. Čau. No, jo, klidně, ale už renderuju poslední záběr. Počkej, ty už to máš? No, skoro. Ty vole, no tak to je v píči, jak to mám jako udělat? Hej, no a nemo... Ale nevím, měl jsem na to celý semestr, víš co, jako všichni. Jo, dělal jsem tady v tomhle semestru na klauzuru díl mé show pro televizi Estrada o Andělovi. Počkej, co je televize Estrada? Estrada je především asketický život a sisyfovská práce. Hele, Matouši, nemohl bys něco ukázat jenom na kameru z toho, co jsi udělal trochu, abych tam měl nějaký vizuální materiál. No jasně, můžu ti ukázat kulisy nějaký. Takže tě provedu. A tohle všechno je tvoje? Jo, tady odsaď až dopředu. Když jsem vytvořil set pro Anděla, ten už jsem měl vlastně předtím. Takže tady je chodba estrády. A nemohl bys mi to aspoň nějak shrnout? Jestli jsi spokojený s tím výsledkem, nebo tak, já potřebuji jenom nějaký záběry, víš co, abych měl co použít. Jo, rozumím. Prostě. Takže já jsem s výsledkem poměrně spokojený. Myslím, že práce za měsíc, nebo dojít takovéhoto výsledku za měsíc je poměrně úctyhodné. Myslím, že to je v pořádku. Snažil jsem se, udělal jsem poměrně, tady je velké množství kulis a natočil jsem to, jak jsem nejlíp mohl za to poměrně krátké časové období. Hele, co teď, prosím tě, budeš teda dělat, když máš hotovo takhle rychle? No, už to tam jenom dám renderovat a pak si tady sednu a budu pochlastávat s přáteli, bych to tak viděl. A to ty děláš i při práci, ne? No jasně, furt. No, dobrý.